Zbus tady Virtus vítá nás u dalšího pokračování. Je, vůbec se nám rozpad. Ale prohledat je taky. Mrtvoli jdou prohledat, i když jsou rozložený. Tak to je dobrý. Co máš? Papír si nech. Nemá nic. Tak konečně jsem to tady vymátil. Bohužel, co jsem nahrál, tak jak si nemůžu zveřejnit. Odsrala to i chudák jedna myš. Koukám, že začíná mít žízeň a to je průser. Protože já nemám nic k pití, i když moment. Co máme tady? Sračky skládat nebudu. To jako opravdu ne. Se, co nám zbylo tady. Do trezoru se dobývat nebudu. Co to zase je tohle? Světla, to je sprostý, hnusný, odporný. Potřebuji rychle najít něco. Tak pít. Je mi teplo, to není dobré. No, tak mu sundám zase tohle, no. Asi to moc hřeje. Tak, tady jsem se koukal. Helmička, tílko. Hasáček. Místo kafe se mu hasák. Máme návrh další výjimečnej. Co máme tady? Jednu knihovnu zničili a druhou skoro. Pěkně to tady porychtovali uši. Hele, kovbojský boty. Přežilo jen tohle. Tady už máme otevříno, bezva. No i když jak se to veme, to bezva. Co vem pití? Se nechce nikam chodit.
prostě rakety. Dobrý, no. Papír. Ne. Potřebuji prach. Ten mě teď nevytáhne. Tohle taky ne. A tady máme den třetí. Tak, a chci vodu. Chci vodu. Chci vodu. Tu není kapka vody. Met. Si dáme met. Ty vole, nic. To je dobrý teda. Hele, prachy, ty už jsem jenom našel a zase jsem o ně přišel. No. Hele. No, nepotřebuji. Mám si peníze. A budu muset si někam dát věci. Jsem ještě nebyl tamhle na ty věži. Hlavně ať o mě nevědí. Co bys žebčík? A ten tady asi... Na to nemám... No, z dvou polínek opravdu nic neudělám. Jejejejej. Vezvi dřevo. Tohle na pytel. Chci pro žizní, to je taky na hovno. Pokud se nepletu, tak vodu jsem měl. A. Měl. Kdo ví, kdy je konec. Ach jo. Kde já tu vodu viděl? No, tak to nevím. Hele, tamhle silnice. Tak nevím, no. Chci ten obyčejný prach, obyčejný žebřík.
Asi nic nemám, že ne? No a když bych chtěl beddingu si udělat... Jo, takhle má jinou barvu, ale jinak to je skoro stejný. Pistoli zatím nemám, ale co kdyby se náboje hodili, že? Můžeme se podívat teda, jestli najdeme vodu. Že byla ta silnice tamhle tím směrem, aha. Ale já tu vodu viděl. Protože tu vodu bych potřeboval. Nějaký domeček. A já umírám. Já umírám žízní. No tak to je super. Do prčic. Další lamárna. Džulamárny. Nestihl jsem to. Moment, ještě jsem nebyl tam. Zase je. Nic nemá. Bezvadný. Kde to je díra? Jo, v ty druhý. Bráně. Ahoj, Lene. Zdrhej. Ale tam jsou moje věci, jo. Jsi dostal třetí den do zobáku. Nejdu si s tebou hrát. Nejdu! Prdím na vás. Jo, takže půjdeme k silnici a tamhle vzadu vidím poušť. Zdá se. A co mě platná poušť, když já potřebuji vodu.
Jo, hezký, no. To nebude asi žádná prdel najít vodu. Sakra. Je to skoro po něm. S jedním šípem toho taky moc nepicnu. Počkej, nožejček, ať máme aspoň. Mluví, že jsem přišel od tolika věcí. Sakra. Sebe to, tak. Dám mapu, výška minus 10 metrů. Jo, to dává hodně ty musa za teď. Trej. To nechci. Hej, čuzu. Já tě vidím. Ale hrát si s tebou nejdu, na to zapomeň. Au. Nebude tamhle v tom doliku voda? Ježi, to se seká jako prase. Žádná voda. Krucina. Nikde žádná voda. Ach jo. Když mě se do těch baráků nechce, mě to zamej zombík. Tak by mě zase zabili. Ježiš, ještě medvěd tam a taky dobrý. No, už co pitá za mnou. Jo, 7 snímků za vteřinu, to je teda brutus. Tak jsem zpátky na silnici. Půjdem dělat motorku? Zatím ne. Debilní noha, to se mi nelíbí. To je hnus, to je medvěd. To je taky hnus, ten medvěd. Nic.
to nemení medvěd, to je prase. Hm, čo prasátko? Choj. Neviděl jsi někde vodu? Mám strašnou žízeň. Asi nemůžu vzpomenout, kde jsem je viděl. Nic, půjdeme dál. A uděláme novou sekýrku. Která už jde do háje. Vlastně to nic nedalo. Jo, tam už je zase jiná zóna, ne? Aha. Že bych našel město? Bude to prostě jeden barák. Nebo křižovatka. Tady bude zombíku jako nasráno. A kurník. Už zaspomněl nějaký jde rychle novou sekérku. Hej, kočko, nemáš vodu? Nemá. Čuza. Tak, šup. Arof. Výborně. Takže vidíme dva domy. Jeden dobrý, jeden hnusný. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zombíků. Ty vole. Svině! Ne. Ne, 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 ne. Bojím, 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 bojím. Kráva, stůj do prdele! Hele, táhnu někam doprava. Co máš? Nic. Zase. Co máš ty? Má vodu! Má vodu, to je bezva. Hele, zastřička, ta by mohla taky něco mít. Co máš? Nic. Potvora. Tak jak to tady máme? Tam jsou auta, tam jsou auta, tam je silnice. Jo, hele, tam je ještě jeden dům. Jo, tak to je křižovatka. Zas ta sprostá mlha. Kolik máme šípu? Ještě 14. Sakra, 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 sakra. Kaputo, smrtvonos. Musím na vás takhle, no. Nepustit si vás k tělu. Buď zhební, vole. Ty
Tak. Perfekt. Hele, segra. Už máme poslední 4 šípy. Zahlít. Tohle. Dřevo, kámen. No tak, sbírej, prde. No, důležitý je, že to teď nikdo není. Hned jak to zpomaluje. To žízení ale děsná teda. Už mi zas horko, aha. Chtělo by to vlízt do nějakého domečku. Ochlazovalo, teď už to neochlazuje. Blbý. Ještě tohle rozebrem. Vrazím tohle, i když počkej, ona se nerozpadne úplně jako to dělalo dřív. Jo, teplota mi klesla, paráda. Co tu máme? Jo, krásný hasáček. Bereme. Nic asi taky vememe, aby jsme našli vodu. Stačí 15. To nic nevydrží, ty sekry kamenný. Jo, sklep. Tak jsem zvědavý, no do trezoru nepolezu to. To nemá cenu. Hned, výborně. Jsem na kukuřice. Vyhodit to můžu vždycky. Není voda na hajzlu. Sakra. No, ale ne. Přečíst. Možná jsem zlikvidoval myš, tak to mám trošku náročnější. Helmička.
si vezmem. Jo, tohle je asi jasná hasák. Paráda. Aspoň něco. Nic. Už by mělo letět letadlo dneska, ne? Ani to hovno v tom hajzlu není. Tak kudy jsme se vlezli? Tady tudy. Tady běhá masa. Ale už je skoro zasponí. Kurně, já tě slyším. Tam někde vevnitř, ne? Ne, tohle má mě vadí. Aha. Jde. Co nemám? Kamení. Došlo kamení. Dřevo mám, travu mám. Kde to jdeš, no? Ještě tady vypadá jak hnusná maha. Tady. Už jde po mně čůza. No jo. Ne, to je čůzák, to je pan. Ježíš, 8 hodin. Do prkna. Hejzle hnusných cipní. Ty vole, to jsem tomu zase dal. Prdele. A jsem zase dehydrovaný. Půlivatý. Kurňa, stihnu to domů. Jsem zvědavý, jestli to stihnu. Jak jsem daleko. Hodně daleko. Do prdele, musím zpátky. To jsem zase podělal. To jsou ty baráky. Musím tamhle do toho a tam přespat. Ach jo.
musím prodloužit den. Nebo hlavně tohle. Kočnímu. No nic. Tady tenhle díleček skončí. Ještě udělám. Neudělám, co mi chybí. Já nemám šoty. No je to tak v pytli. Takže uvidíme se v příštím díle. Čus bus.